Oblíbené sladké pečivo obohacené zpravidla kandovaným ovocem se nazývá buď za A převorský preclíček, nebo za B papežský dalamánek, nebo za C děkanský rohlíček, a nebo za D biskupský chlebíček. Tak, bylo by to všechno takový církevně lákavý, ale dáme za D biskupský chlebíček. Máte rád sladký? Ani moc ne. Ani moc ne? Tak jak si můžete být tak jistý, že je biskupský chlebíček? No, tak přece jenom papežský dalamánek už trochu zavání svatokrádeží, ale... Dáme Dčko. Dáme Dčko. Uh-huh. Dáme Dčko. Biskupský chlebíček, a je to správná odpověď, výborně.